Donut, ale znaj tam mě paser. Donut, donut. Ty jsi jako nedal, jo, nebo co ty vole? No to, ten Jose by si fakt nedal, to je pravda. Já jo, já mám dobrý zuby, vole, já mám dobrý vkus a vkus taky, vole. Ahoj, milí tá, jmenuji Rebook a společně s Fenixem vás vítáme u dalšího dílu vesmírných inženýrů. Haló, potřebujeme 4 motory. Já vím, tak je vyrob. Jdi vyrábím, potřebujeme nikla kobalt, vole. No, ani jedno nemáme. No tak rozeber tady nějaký, ne? Trysku, myslíš, že to je trysky? Na sněže v trysce nejsou motory. A jsou součástky trysek, vole. Dává docela smysl, co? A, tady jsou motory. Gravity generátor ti rozebírám loď, vole. Jo, v pohodě. Asi už asi nepoletí. To už asi nepoletí, no. To má takových věcí rozebraných, ty vole. Ty vole, tady mám ještě ten assembler. A ten tam ten pičovinec. Jo. No jasně, rozeber to. Tohle je materiál jak svině, ty vole. Rozeber si, udělej si. Dobře, jdu na to. Stane si, že by to dělal já, ne, ty vole? No, a ne? No, to víš, že jo. Postra, ne? Assembler, no, zrovna z toho assembleru moc není. To nevadí. 130. Potřebujeme vyhazovač na to připojit. Tady zrovna tady nemám, no. Ale jako plán dobrý, to se musí nechat. Chudá kružička. Kurva, to se šoupe ta loď, nebo se šoupu já, ty vole, jasně, že ta loď jezdí, jak si tam urval ty trysky, vole. To bylo omylem. A je hovno omylem, to je lempl, vole. Jo, taky to je možný, no. Teď ti to ještě sundá meteory, ty vole, bude to hotovo. Jsem parkoval, ty vole, pod tou naší stanicí, ty mačím, jak daleko jsem, ty vole. Ne, špatná strana, piče. Dobrý, já dám, že to asi součást toho, co mělo. Ty kolečka, ty vole. Čum na to, jak to vypadá, ty vole, jen takhle zdejce. Ale nebude to jako docela špatný, když budou také proti sobě ty trysky. Nemám metal gridy, kurva. Jaký? Ty trysky proti sobě tam jsou. Jo, já jsem ji špatně toho položil. Co jsem si říkal, ty vole? Ona má být takhle. 7. Takhle. Je. Yeah. Už tam letím s komponentama novejma. Co vnitřní plát, OMG? Já myslím, že mám. To bych měl mít. To máš? Máš, jo? Měl bych možná. Tak. Jo, umí. Nebo je tvoje vozítko bude jak nový. Prostě nevěřím. Já nevím, či jsi zmrt? já jsem si to vozítko nerozbil, vole. Ne, jak to že ne? To rozbil ty, hajdle. Ty kola, ty vole. Ní, překážíš. Hele, nespalej se nahoře ty suroviny, když projde přes tu trysku. Neser, vole. Jako, když už jsme obětovali jako, takovou námahu, tak nedá bych je spálil. Ukáž. Ti řeknu. Můžeš to vyhodit jako jen trochu, jen pár? Ne, to nejde. I trošku níž. Ještě můžeš níž. Céčkem. A hovno céčkem, vole, jsem takhle blbě, vole. Pojď dolů, tak, ještě. Dobrý, stůj. Ukáž, já se ti podívám. A mě nevím, nestrkej, vole. Cajk. Můžu vyhazovat, jo? Počkej, ještě ne, moment. Kouknu se, no prdele. Ne, ještě dozadu trochu. Dozadu... Z tvýho pohledu. No, jde jasně, já musím mezerní, jen dozadu jíst, vole. A doprava, z tvýho pohledu. Tak doleva. Čurák, vole. Ještě. Ještě. Vidíš sem, ty vole? Ještě ne. Pořád. Ačkej. Když tak to pozbíráš, vole. Ještě.
Ještě. Dobrý, dozadu trošku ještě. Dozadu, jo. Ještě kousek. Ještě, dobrý. Počkej, já se uhnu. Takhle, stačí to. Jo. Počkej, R. Když jsi byl vedle, tak řekl, že to zastavíš rychle, jo? Tak to jde na hodky. Jo jasně, vyhazovat ven. Vyhazuje to? Ne. Rád ne? Ne. Jak to, že ne? Na to obráceně. Nemám. Počkej, já se tam musím dojít podívat, vole. Ne. Ne. Už jsi zase křivě. Já jsem to fakt asi mimo, nebo blbě, vole. A mě to potom chce ty vole to posunout. Já vím, já to posunu, nerad, vole. Dobře, dobře, mlčím. Pracuj si. Jo, no, jsem to mimo. Bylo to možná vhazovalo do tý lodi, ty vole. Jo, tak to by byla prděl, no. O, že by to no, tak mě pojď zase kontrolovat. Jo, vteřinku, jen stej... Tak. Je, yeah, já jsem postavil, tak ten jsem nechtěl zrovna. Jo, hajzlu. Jelej! Jo, už na tom pracuju. Momentík. Ty vole. Jelej! Jo. Doleva trochu. Ještě. Teď jsem říkal, že to jsem moc, ty vole, ty ne, že pojď, vole. Ještě. Dobrý, počkej, z druhé strany. Jo, myslím, že to je fajn, jo, to půjde. Ukáž, pojď. Už? Ne. Jo, už to sere, už to tam lítá, ty vole, to vypadá jako když to vozítko sere. Takový šišky to hází, ty vole. Po kolika to hází, ty vole, aby mi to nedalo do hezky, vole. Já se podívám. Podstav si tři pěti, vole. Ty vole, tady budem do půlnoci, vole. No ale sbírá to, ne, ten assembler, to je jo. Ty vole, tak to je luxusní. Wow. Kdo je profik? No přece, že já. No jasně, ty vole. Ty mi tak rozbíjet lodě, vole. Jo, to mi jde, no. A neumyslně, vítr to rozbíjí umyslně. To je jedno, vole, oba to leplové, vole. Jo, to by možná ono, no. Oxygený slav. Jo. Tak, teďka už to by na to... Natoč, ty vole, to lec sere, ty vole. Jo, to mám, no, už. Tak, teďka si stavím, ty vole, mi chybí metal gridy, vlastně mi vyhodil, jo. Jo. Ale potřebuju mřížku a... Mřížku, takže no. 6 mřížek. Mám, no, u sebe, proč? Asi je vezmu tady, prosím. Už je mám. Kam je chceš? Na kola? No jasně, no. A hlavně opatrně, že se to nedrkne, ty vole. Nerad bych to sbíral po základě celý. Já bych to rychle běhnul a vyndal bych to, vole. Teda zastavil bych to takhle. Kolečko postavíme? To bude jako nový. A ty vole, to je prdol, vole, prostě. Jedna strana vole kolečka a druhá jenom ta konstrukce, vole. Ale jezdilo to. Jezdilo, no. Chválně, co se stane, když si po to stoupnu, vole. Dostaneš do držky. Dostaneš, ty vole, tu novou platinu po palici, vole. Bude klid. Ty vole, mě to úplně uzemí a... Ono to lítá dopryč! To je vůl! Vypni to! Naše platina! Víš, já budu chcát, to tady. Jo, ne, aby to pozbíral, to je čurák. Vole, teď má 72 milionů, vole, volno, objemu. Už tomu letím. No, já jsem od toho 2,5 tisíce kilometrů, takže. Což mi se střelí, já se bojím. Tak umřeš, vole, jak se spawneš, vole. Bude mi to bolet? Ne, myslím, že to bude tak rychlý, že tě, ty, vole, nebude. Oh shit, zaměřuje to, vole, zaměřuje to, ono to zaměřuje! Pryč! Au! No, a to potom je tak střílí, tak záletím pryč, vole. Já tam vidím ty kulky, jak lítaj, vole. Umřel jsem. Gratuluju. Jaký to bylo? Do hajzlu.
Do Heidl to bylo, jo, dobře. Ale zůstaly mi waypointy. To zůstanou, když se respawneš u té lodi, no. Ale když se respawneš do nový, jakoby šipky, tak ne. Yeah. Kolik to mělo kilometrů nebo věží? Řekl bych dvě. No, tak to bym potřeboval dvě lodi, abychom to zničili. Sebevrach. Aby jsme do toho nabourali, vole. Řekl bych, že ty vole, vaše... Bylo to docela rozumný nápad tam neletět tu naší lodí, ty vole. Jo, tak to jo. Nějaký urán. Kolik myslíš, že budeme potřebovat jednotek? Nem jednu, vezmu tam jednu. Já si myslím, že jednu na naši sebevražednou misi bude akorát. Ty vole, mi budeš říkat pane, vole, jestli to přežijem. A ještě vyrabujem tu loď, vole. Dobrý, zadní trysky skoro hotový. Hmm. Jsem rozebral jednu velkou trysku za ty velký lodi, ty vole, a zastavím z toho už úplně celou loď. Dobrý. Trysky hotový. A já jdu dělat teďka teda to ono. Můžeš začít svařet. Jo. Ty vole. Počkej, potřebujem to 1, 2, 3... Co kdybych sem přijítil se svůj, s naší s tou. Na to se, vole. Vy se urvali. To právě no. Nejdejte moc dlouhý, nebo to zlomí potom, po nárazu. Já to dělám jakože pět, viděl jsi někdy kytičku? Tak pětkrát, vole. Pětkrát kytičku? Pětkrát. Se na to, já ti nevím, jak to vysvětlím, vole. Ne, jedno, uvidíš. Ty vole, 34 jednotek, jo. No. To jsme dobrý prasáci, viď, ty, dobře jsi tam naložili. Kde jsi to načítoval, vole, mám dvě, beru dvě. Ty píču, jako mě prolítnu. Viděl jsi to, ty vole. Jo, a prolít kolem mě, vole. O, čum, dostal hit, ty vole. To loď, jo. Jo, ještě, že tady máme. Ty vole, teďkom jsem dostal málem hit, já, ty vole. Od té plošinky se to odrazilo přímo na mě. O, hangár dostal hit. Přesnej, ty vole, a je v něm díra, jak do prdele. O, pokud, ty vole, chudák. Pokud má někdo prdel ve tvaru hvězdičky, vole. A čím na to, ty vole? Akorát, ty vole, tam máme zaparkovanou loď, tě. Jo, ty tvrzený bloky jsou fajn, ty vole. Já to radši zpátky možná dostavím, hele. No, to dostav, no. Ale myslím, že ten meteorický deštej není, vole, když... Když ten reaktor není dostavěný, ty kokos. Co mu chybí? Jo, ty vlastně reaktory. Ty jsi šolín. Jsi mi říkal, že rozebereš tu moji loď. Já jdu rozebrat, počkej. Uj! Já jsem se zabýval s tobou vlastně toho, no. Těch trysek. Já tě taky zabiju, vole. Zapomněl jsem na ty reaktor komponenty lehce, no. Jo, tady jich je 100, to je pohoda. Ty vole, takových motorů, takových počítačů si až kozy. Ještě mám těch reaktor komponentů zbě... O, pojď to sebrat! To bys to řekl, nebo kde seš? Tady, pojď to rozebrat, protože mi došlo místa, jsem si to nevšim. A, už to svítí. Nice. Dáme tomu svět... Já dostal takový luxusní nápad, kámo. Čekaj. Ty vole, to až uvidíš, vole. Tak si z toho stříkem. Tak si z toho stříkem, špečka jdu na to, na druhou stranu pomůžu ti svářet, vole. Co kurva děláš, ty vole, tady jedeš jak, vole, vole. Dával jsem tam, vole. Bych si dával baterii do prdele, bylo by to rychlejší, ty vole. Já tady zahodím všechno, co nepotřebuji. Taram, musím... taram, taram, tam, tam. Cože? Blbneš, ty vole. Nic. Stavím, vole. Ty vole, tady ještě 12 plátů, ty vole. Tak to je ono. Ty seš kokot! Zkus mi teďkom přisvařit prdel a zabiju tě, vole. Čum na to, ty vole. Čum na to přesnost, ty vole. Úplně, vole. Ty vole, nejvíc mě viděl, vole. Nic. Pocerej až na prdeli, vole. Jako svině, kámo. Tak teďko, kdyby do toho drknul, tak se nic nestane už. No to ne, no, ale i tak to nechci skurvit. Tak, tohle ještě není všechno. Popojď trošku dozadu, a ti tady přistavím, jak jsem to myslel. Nechtěl jsem to dělat čestkový, protože to by se moc nevyplatilo. Mm-hmm. To uděláme takhle jakoby do pluska, mm-hmm. Víš co, tvar. No, to už je lepší, to už vím, co je, na rozdíl od kytičky. No tak já jsem si vybavil kytičku, že má nějakou takovou konstrukci. Tak moment. Jau! Ty seš čurá, když jsi mě zabil! Zabil? Já mám 1%, ty vole. Tak co kecáš? No měl jsem chvilku nulu, vole. Sakra, já myslím, že jsem to vypnul, sorry. Vole.
A jsem říkal, ty vole, mám 0%, to je čurák. No to nebylo úmyslně výjimečně. No jasně. Ty vole. To bych asi zabil, protože bys musel vylutovat tu mrtvolu, vole. Mm-hmm. Jakož měla celkem dobrou rychlost, tak bych chtěl vidět tebe, jak jí honíš, vole. Nekrofile skurvenej, vole. Takhle to bude držet celkem dost, typu. Ty krávo, fuel time 95 dnů. Jo, to jde. Já nevidím! Počkej, přes jsem svářet uhník. Počkej! Zalez! Debil, vole. Zkus mě prosím nezabít. Jo. Když tam budu stavět. Neboj. Nebo ne, to nebyla prosba, to byl rozkaz, vole. Jestli mám útočit na ten, no ten private sail. Tak ten má jenom kulomety, ne? Tak ten má jenom kulomety, no, ten nemá rakety. No, tak si vyhlíneme private sail, protože ten vojenský... Ten by měl asi rakety. Ten military air, military escort, nebo co to je, tak ten má rakety, no. No, tak ten by nás rozpíchal, ty vole, jak nic. I když bychom byli hodně rychlí. Asi tak by nás rozpíchal jak něco. Já si myslím, že on to má docela slušnej ten. Slušnej dosah. Ty rakety? No, i ten kulomet. No jasně, ale tak doufáme, že skrz to moc neproletí, že jo? Hlavně ty vole nesmíme minout, ty vole, protože jakmile budeme kurva zádama k tomu, tak chcípneme, vole. To jo, no. Ta loď taky, ty vole. Taková nabíječka, ty vole. Taká nabíječka, palip si prdne, vole, to efektivní je, vole. Já ty vole, mám nějaký ty vole takový pochybnosti o tady té konstrukci, co bude držet. Tak tam ještě přiděláme, jestli chceš, máme materiálu dost, ale. Ale mně se prostě dá, že podle mě se to zlomí. No jasně se to zlomí, ale přitom co nabouráme, vole. To nebo, že nám, nebo že nám to přestřelí. To nám nepřestřelí, proto to kryje tenhle ten obří štík, ten dešník, vole. Dešník. Ty král, teď to slítá. Potřebujeme taky něco, čím tu loď prorazíme, ne, vole? Jo. No tak se budu podívat. Jak rád, počkej. A to musím rozsvářet, teda raz to rozřezat a možná mu tam nahodit, protože to musím nejdřív rozsvářet. Pojď ty svářečko, vole. Jo, vteřinku. Koukni se na světla. No to jsem chtěl přesně udělat. Nice, ty vole, nice. To je fakt, ty vole, luxus. Ty krávo. Oh. To je tak tomu brutální. Tomu se říkalo, ty vole. Ty vole, jak se to úplně rozsvítí celý, ty vole. No, tak to, tak to nech zapnutý normálně. Ty fakt, ty, jdi pryč z toho kokpitu, nech to rozsvícený, já ti něco ukážu. No. Je to rozsvícený, od celou dobu. Jo. Krucino. Jak ty úplně hází světlo na to naší svářecí loď, ty vole. Tak mi dej chvilku čas, jo? Já tady potřebuji něco naklikat a něco ti ukázat. Ty vole! Aj, ty vole, takhle ze strany, pojď se vidět ze strany. Nekoukaj na to. Ty má nebezpečně. Tyjo, tohle kdyby na mě letěl, taky bych se asi posral. To asi ano. To je naše šance! Private sail! Jo? Jo, jdeme na to! Počkej. Pak se dej Bčko. Jo. Nasměrovat. Zapnout odbojová světla. Počkej, ty vole, oni tady jsou ještě ty meteory, ty se asi jeden sejme, vole. Ne, nesejme. Oh yeah. Kamo, my klesáme, já nechci klesat, chci jít nahoru. 6000 metrů a přibližujeme se. Myslíš, že nás se rozstřílí, jaká ne, zpátky? Nemá šanci, sice má, kolik jsem říkal, 5, nebo to, ne, hovno, to byl ten mining sráč. A letí trošku zhůru. Ne, vidím, tak já budu stoupat s ním. Ano, tak. Ty vole, to ji rozstřískáme úplně na sračky, ty vole. Nebo ona nás rozstřílí, vole. Máme no, malý štít, měli jsme udělat větší, vole. Ale pre, nerozstřílí, ty vole, nemá šanci.
Ty kámo, mě úplně tluče srdce. Úplně tš, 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 asi nám hoří nějaký motor, a to je jedno. To je úplně fuk, kdo tam. Kámo, vyprav se na výbuch, ty vole. 15 metrů. A pořád stoupá, ať se zastaví, kurva. 10 metrů. Já už zaměřuje. Oh, shit. To dáme, pojď, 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 400 metrů. Níž, níž, do ní, do ní. Mám ještě jeden pokus. Dělej, jeď, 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 namaxuj to. Dobrý, nestřílí. Nestřílí, má špatně to, nedošáhli ty turety. A pojď, pojď, díky pojď. Mi, vole, já tam dolů, dolů, trošku, trošku, dolů. Je to hoří. A to se vyser, to je jenom motor. Jo, ha. To je jedna tryska, to kašli. Zaměřuje nás! To nevadí! Jo! Leď, jo! Leď, leď! Jo! Jo! Ty kurva! Úplně jsme jí proletěli! Oh! Kde seš, ty vole? Já jsem vystoupil! Ono z ní vůbec nic nezbylo! Ty krávo! Jsme ji úplně rozmetli! Funguje. Počkej, tady ještě něco z ní zbylo, počkej, co to je, co to je, co to je, co z ní zbylo? Rozeber to, vole. Gyroskop z ní bereme. Kde jsou ty kusy, ty vole, já je nevidím. Lítej všude okolo. Ty vole. Ty krávo. Tomu štítu se skoro nic nestalo, ty vole, jenom pár menších děr, ty vole. Mě to asi zničilo sedátko. Baterie tady je. To tam nemáš, to sedátko, no. Tak baterie je něco jako malý generátor, to rozeberu, ale. Já tady nic nevíš. Já to beru. Je, ale ty kokos. Jak jsme jí prolítli, ty vole. Pak se pojď podívat, ty vole, jak to tady vypadá, jak to je úplně rozmrdaný. Já prej, že to neudrží, ty vole. Udržel to úplně nice. Jo, hele, tady ještě small reaktor, dobrý. Jo, ten ber. Já zkusím vybrat, aha, já už mám plno. S tím lidi letíme domů, opravíme to, vole, potom chystáme se další loď, vole, akorát to nesmím tak posrat, vole. Ty vole, potřeba bych něco vyházet, vole. Nechceš přijet nějaký... ke mně? Já nevím vůbec, kde seš, ale. Sebe jiné, ne. Mě nevíš, já tě nevidím, řekni mi, řekni mi souřenice. Počkej, já vyberu ten uran, jestli to, by to, jestli to půjde. Řekni mi souřenice, já tam doletím. Vteřinu, já jo, on to jsou asi z toho power cellu. To jedno dělej, vole. Oh shit, už mi to ulítává, jsem omylem zapnul tlumiče. Řekni souřenice jenom, vole. Já furt zdrhám to někam do prdele. To je jedno, já aspoň ať mi jinak jsem nasměrovaný, vole. Nevím. Dej Ičko, to máš GPS, ne, ty vole. Minus 7200. Minus 950. Minus 6200. Že? Sem. Trošku to musím poupravit. Jo, já už tady stavím, vole. Tady. Jo, ale tady nevím, kam mám stavit, protože já si v tom nevyznám. Jak to je rozbořený. Nebo já ti to poupravím trošku. Zase tolik to nebere. Stačí jenom trošku do toho cinkem, tam se to narovná. To vyklepem! Já si to vyklepem. Jako když narovnáváš skřivnej plech u auta. Jo, tak to jsem ještě nenarovnal, protože já nejsem takový kilko, abych někde naboural, vole. No taky ne, viděl jsi to ve filmu vždycky. Aha. Já jsem měl jenom píchnutou pneumatiku. Hm, to ale taky ještě ne. Tak to musí rád. Ty vole. Ta loď přežila celkem v pohodě, ty vole. Taky jsem čekal trošku větší serious damage. To ono. A tak asi jak to má ty heavy bloky vepředu. Oni se vydrží, viď, moc to nezdá. To, a já hlavně jak ta loď do nás střídla vůbec neměla šanci, jenom proč neumíraj, proč neumíraj, proč neumíraj? A jsme v hajzlu. A kurva, kapitáne, přiblížili se. Jsme v píči. Ty fakt že jo, a ty heavy bloky jsou úplně jakože, o, ono se něco stalo? Jenom, my jsme to chtěli lehký pošimrání, vole. Jo, jo. To je taky jo, trošku tady deformovaný. Jo, ale ty bloky, co nepřežili, ty vole.
Dobrý. Dobrý, nic se nestalo. A fakt jsme to štrejchli bokem, protože tohle špička, tak ta byla skřivená jen malinka to. To ano. Tak ten spodek je úplně v pohodě. Myslím, že cajk. Ten hořešek je úplně v piči. Ty vole, tady ta díra. Wow. Tam nám asi prolítli. Že tak. Třeba ještě tady, tak. Něco mi říká, že tady ta strana trošku štrejchá o motory. Yeah. Nedá se ti, že na té levé straně jsme ztratili pár motorů? Já vím, jo, jsme ztratili, no, trošku jenom. A jenom malinko, jako. Nic extra. Just a little bit. Všimnul si, zjistil, trošku zmizely světla. Jo, taky, no, taková redukce. Ale taky dole zůstaly, to se divím.